Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsme si pro vás připravili další díl toho, kde hledám auta, na jakých portálech a na jakých stránkách. Ukážem si, kde hledat japonské auta, japonské díly, německé auta a zkusíme si ověřit, jak je na tom moje 46 přes jeden portál, který kontroluje auta, stav kilometrů a tyhle věci. Takže jdeme na to. Jako první si ukážem polský portál, který spousta z vás určitě zná, je to Allegro. Allegro je ve své podstatě něco jako naše české Aukro. Nejsou tam jenom auta, je tam spousta jiných věcí, od váz na květiny až po stěrače na ponorku. A my si tam dneska zkusíme najít 46. Podíváme se, jestli tam jsou nějaké třeba i větší obsahy, jestli tam třeba není nějaký drifťák nebo nějaký street drifťák. A zkusíme si tam najít taky jedno japonské auto. Zkusíme porovnat, jaká tam je dostupnost japonských a jaká tam je dostupnost německých. Takže pojďme na to. Dáme si tady do vyhledávače teda BMW E46 a dáme tam schválně 325. Jo, tady máme jednoho sedana v černé barvě pěkné, můžu se na něj podívat. Klasické sedačky, 200 000 najete. Vypadá, že to je relativně sériové auto, takže pojďme se, kolik tu máme celkově těch aut. Pojď, tady máme nějaké kupečko. No, už chápete, proč není dražší, protože je bourané. Potom tady máme další kupečko, to vypadá hezky, to vypadá mimochodem podobně jako moje. Akorát má vlastně ten samý nárazník, akorát to mám lipo. Ale to už stojí 14 600 zlotých, což není úplně málo. Ale vypadá zachovalé. Sedačky má z paměti. Trošičku nám kvete, ale to je podle mě úplně normální. M-paket. Má pěkně udělaný ten inzerát. Teď je otázka, buď to je nějaký překupník, který si s tím umí vyhrát, anebo je to člověk, co si prostě na tom jenom dal záležet, proč je puntičkář. OK, ale našlo nám to jenom jednu stránku a 8 inzerátů, což není zase nějak extrémně moc. Zkusíme tu schválně dát BMW E46 Drift, co nám to ukáže. OK, nenašlo nám to žádné auto, které by bylo udělané, ale můžete vidět, že nám to našlo spoustu dílů, protože na Allegro inzeruje spousta prodejců v Polsku. Takže tady vidíte volanty, vidíte tu náby, hydry, redukce na hydry. Je tu toho docela spousta. Jo, ducktail tady dokonce můžete vidět, felony na kupečko, rozpěru. Prostě jsou tady spíš bodykity anebo nějaké takové jako díly už na úpravu a nejsou tady žádné auta, které by byly vyloženě udělané, když se na to dívám. Jo, vidíte, kolik je tu stránců, jsou to 4 stránky dílů a věcí. Čo Poláci jsou dle mého driftový stát a mají tam toho strašně moc, takže je tady velmi vkusná přívěšek na klíče. Takže kdybyste někdo chtěl přívěšek na klíče ve tvaru BMW, tak může být váš. Na to je tu nějaký mes. Tady máme první motor, OK. To je 2,5. Takže co se týká driftu, jsou tady spíš driftové díly, než aby tady byly vyloženě nějaké driftové auta. OK, pojďme se podívat teďka na moji 14. OK. Vypadá to, že nám to tady našlo spíše díly než auta, takže můžete vidět, že nenašlo nám to žádnou 14, což i trošku chápu, protože když se podíváte třeba na Automoto, o kterém jsme si říkali minule, tak těch 14 je tam kolik? Schválně se podíváme. Jestli tam budou 2, 3, tak je to fakt hodně. Jinak kdo neviděl první díl, může se pát i tam, snažím se to vždycky nějakým způsobem rozdělit, abyste si našli v každém díle něco. 14 jsou v tuhle chvíli docela dost nedostatkové zboží, takže není vůbec lehké sehnat. Tohle je 13, tady je 14 na díly, která nemá v sobě nic a stojí 16,5 tisíce zlotých, což je docela dost peněz. Potom tady je Nissan 200 SXO, tady to šedé. To vám můžu ukázat, byli jsme se dívat vlastně u kluků v projekt 86 v Polsku a zrovna tohle auto tam bylo. Je v tom RBčko, je v tom 600 koní a je to neskutečná bestie. Hlavně jsme tam přijeli a já úplně říkám na týpka, já to má rám a prostě tady máš SPZ nalepenou samolepkou, jako to má jako papíry a jezdíš s tím po cestě, on
jo, normálně s tím jezdím po cestě do práce a tak. A protože to není možné, on že jo, že bez problému. Jediné, co jim vadí, jsou prostě nějaké třáty. Vlastně na svoji 46 to mám, ty uchy, ty kapoty, že to jim třeba jako vadí, ale že jako na ten rám údajně prým nic moc neříkají. Takže těžko říct. A vyskočí nám tady nějaké, to vypadá celkem dobře, i za dobré peníze. Ale já se bojím, že to bude automat. A je to automat. Takže říkal jsem to správně. Není jich prostě moc dostupných. Ale konec automata, protože to jsme si o tom říkali v minulém díle. Takže pojďme zpátky na Allegro. Jak můžeš vidět, to jsou tady spíše díly a doplňky na to. Byl tam nějaký nárazník, výfuky, rozpěry. Takže ve se podstatě to dost podobné věci jako na 46, ale žádné auta. Takže to byl první portál a teď se vrhneme na portál číslo 2. Ten je zaměřený vyloženě na upravené auta, není ten na drifty, jsou to závodňáky, jsou to různé dakarské speciály a prostě auta, které jsou nějakým způsobem už upravené na nějaké závodění. Je to racemarket.net a tady nenajdete prostě nic seriového, všechno je upravené, většinou to není ani na značkách a někdy jsou tam fakt dost šílené pekla. Pojďme se na to schválně podívat. Tady si můžete vlastně nahoře si můžete zvolit, jestli rally, rallycross, drift, superbike, rally raid a nebo všechny kategorie. Nás samozřejmě zajímá drift. Máme tady 16 aut, z toho je tam Bavorák, Stužej Zí 650 koní, docela dost zajímavá záležitost. Potom je tu E92 s LSM, což je motor z Corvety, je tam 550 koní. Potom tady máme krásnou 30 s 325, takže 2,5. Docela jako je ta cena vyšší, ale vypadá to dobře. Hned se na ní kouknem. OK, to vypadá dobře, mám montovaný rám. To je to vlastně motor, který mám ve svojí 36. Tenhle Skyline, to GTT, co tam je, tak už je tam pěkně dlouho, já jsem se na něho díval už v minulosti. Trošičku vidíte, že není úplně ve stavu, v jakém by mělo být, ale typl bych, že někdo jezdil trošku větší Volkis. Tak jo, jako další tady máme Kompakta, což není úplně oblíbenec všech, ale možná na začátek to není špatné. Já mi říku to video vlastně, jak jsem tady jezdil, že? Můžeme ho tady vložit do toho videa, abyste viděli, že to s tím jde. To je, tuším, co to je? 1,6, 1,8, něco takového. 1,6 a že je to víc vody než benzínu. Ale hoří to. Ne, zkoušeli jsme to tady ze srandy prostě jenom na tomhle novém plácku, protože máme rozšířený prostor na garáži. A tak jsme se hecli, no, že to tady roztočíme toho kompakta. Určitě vám ji ukážem, jak jsme to tady zvětšili, jaké tu s tím máme plány a co nás čeká všecko. A teď se podíváme na toho komposta. Svapnutý motor, 3 litr. Zase je to, jestli je to prostě udělané, je tam rám, prostě je to drifťák, tak jak říkám. Tady na tom race marketu jsou primárně závodňáky. Myslím si, že to není úplně jako nějaká přehrocená cena, 6000 euro, třeba se bude na sklepu. Jako další tady máme S13, což je Warrior, akorát, že tenhle má víc koní než naše obě 13 dohromady. To znamená, že máme co dělat. Ne, je tady LSO 750 koní. 750 koní. To je docela hardcore. Oh shit, to zdvojené křídlo. Jako proti gustu žádný disputát, ale už je to docela dost. Ale zepředu to vypadá nádherně. Je to pěkně udělané, no. Pojďme se na to podívat. Je tam LSO, zase to auto je úplně kompletně udělané, než bych tady vyjmenoval úplně celou specifikaci toho auta, tak jsme tady podle mě tak do večera, protože tam toho fakt hodně. Brzdy z 350Z. Já jsem docela překvapený, že hodně lidí dává ty Brembo ze Z na ty auta, protože vlastně i na mojí 14 jsou brzdy ze Z, jsou tam ty Brembo. Nevím, jestli to je nějaká nejlevnější varianta toho, jak tam dát lepší brzdy, těžko říct. Zase je tady Fiat Clet, takže prostě je to homologované. Já si myslím, že tohle auto je udělané hodně na pořádek a někdo s ním jezdil podle mě nějaké větší závody. Takže za mě super auto, akorát zase cenovka 28 000 euro není úplně nejmí. Tady je M3 E92 Supercharger 43 000 euro, OK.
Toyota Sawyer 1JZ. Tady ta GT86, 90 000 euro. Ale 1000 koní. A ta už je tu taky sakra dlouho, já jsem se na ní díval, protože já se snažím projíždět ty portály vždycky v nějakém krátkém úseku. A tahle jako je masakr. Ještě než se vrhneme na třetí portál, tak si ukážem Car Vertical, což je firma, se kterou jsme začali teďka nějakým způsobem spolupracovat. A začali jsme s ní spolupracovat kvůli tomu, že oni vlastně ověřují auta, ukazují vám stav na těch kilometrů, jestli to auto bylo bourané, nebo cokoliv se s ním dělo. No a v každém tomhle díle, co budeme natáčet, se chcem podívat na jedno auto z naší garáže, ať už bude od Danka, od Katra, od Randolfa, to je jedno. A dneska se podíváme na moji 46, protože nás to napadlo vlastně k dnešnímu dílu. A nechcem kontrolovat jenom naše auta, ale chcem kontrolovat i tvoje auto. Takže pokud chceš, tady je e-mail. Můžeš nám tam napsat svůj VIN-kód auta a pro jistotu i SPZ, VIN-kód SPZ, a napiš nám tam Instagramový nick a my potom na další díl, jak budeme natáčet, tak vybereme třeba dvě auta z těch e-mailů, třeba to budeš právě ty, a zkusíme ti ověřit tvoje auto a podíváme se, jak na tomto tvoje auto je. Klidně tam napište VIN-ko, SPZ, hlavně svůj nick na Instagram a v dalším díle se podíváme třeba na tvoje auto. Ale teď už se pojďme pojít na moji 46. Pojďme na to. Dali jsme si VIN-ko moji 46 do Car Verticalu a já jsem věděl, že ta historie toho auta není úplně dokonalá, protože za prvé bylo za dobré peníze, bylo to podle mě takový nižší průměr toho, jak se to normálně prodává, a věděl jsem, že už to mělo pár lidí, věděl jsem, že to bylo i bourané, protože některé díly byly docela trefené odstínem šedé, 50 odstínů šedí tam bylo. Neřešil jsem to, protože jsem věděl, že prostě to mám na zimu. Nakonec se z toho stalo to, co se z toho stalo. Nevím, kdy tohle video vyjde, ale rozhodli jsme se, že ho i oturbíme, takže zkusíme z toho dělat úplně nesmysl. No ale pojďme teďka zpátky ke Car Verticalu. Dali jsme si to tam a jako první záznam tady máme samozřejmě, že bylo vyrobeno v Německu 99, potom byla jedna registrace, potom mělo nějakou údržbu, zase mělo nějaký servis větší, zase mělo servis. Potom bylo v České republice 2012, tady 2013 mělo nehodu v Česku, 2014 bylo zase kontrolováno, 2016 bylo kontrolováno, pak bylo zase registrováno. Já jsem si myslel, že mělo hodně majitelů. Potom byla zase kontrola a zase bylo registrováno, to jsme vlastně my. Takže prostřídal docela dost majitelů. My máme takové podezření, že to auto je povodňové, protože možná jo, možná ne, ale je trošičku chycené korozí a myslíme si, že buď to třeba stálo někde fakt jako ve vlhku, anebo prostě ho smetla vlna tsunami. Jako další tady máme omezení použití vozidla a vlastnictví. Tady můžeš vidět, jestli auto bylo v autoškole, takže jestli ho někdo pořádně drtil na spojce, nebo jestli to bylo policejní vozidlo, jestli bylo používané v půjčovnách, jestli to byl taxík, jestli to bylo k dodávání zboží, nebo jestli na ní byla exekuce. Naštěstí tady nebyly nalezeny žádné záznamy. To znamená, že to mohlo být, ale v tomhle systému to nic nenašlo. Potom tady je nějaká rada, nějaké poznámky k tomu. Kontrola odcizení vozidel, tady si prověříš, jestli není v nějaké databázi, v nějaké zemi evidováno jako kradené. Naštěstí není. Jako další tady máme počet najetých kilometrů. A to auto je zázračné, protože ono se samo uzdravilo a vylečilo si kilometry. A z ničeho nic, tam bylo docela dost velké stažení kilometru. Ze 151 na 60 tisíc kilometrů, takže se z toho přes noc stalo novější auto. Ne, ok, nebudeme se randovat, ale v roce 2006 nejspíš někdo stáhl kilometry a ne úplně jenom jednou, takže prostě je to stará k***a. Ale ne, tady můžete vidět, že tam teďka 304 tisíc, takže tam reálně je tam mnohem víc.
Ale tady vlastně můžete vidět fakta na těch kilometrech tohoto vozidla. A odhadovaný počet na těch kilometrů je 309 tisíc. Schválně se můžeme podívat, kolik je tam přesně. Tak co Jiříko, kolik má? Tak přes 300 určitě. 305 tisíc, takže ukazuje nám to, že k dnešním dní by tam mělo být 309, což se v podstatě skoro sedí, plus nějaké ty stažené kilometry. Ale nedá se nic dělat. Průměrný počet najetých kilometrů identických vozů k dnešnímu dní, to znamená nějaká statistika toho, jak kolik by měly mít ty auta najeté, je 551, což není úplně, nebo tolik úplně tohle auto nemá, protože to není tolik stažené. Ale to číslo těch najetých kilometrů je samozřejmě mnohem větší. Takže nedá se nic dělat, proto dostane turbo a pořádnou bídu. Já jsem zvědav. Vlastně další video, nebo možná ho už najdete na mém kanále, ale zkoušíme takový experiment, kolik vydrží sériový motor s turbem. Budeme tam dávat vlastně půl baru na začátek a potom začneme zvedat tlak a uvidíme, kolik ten motor zvládne. Jako další tady můžeme vidět údaje o tom tachometru, jestli tam je nějaká odchylka, jestli může být upraven, tam to ukazuje samozřejmě problém, jestli odpovídá zkušenosti, no prostě spoustu věcí jakoby ještě k tachometru, potom nám to tu dává zase nějaké rady. Poškození vozidla nám to tady ukazuje nějakou škodnou událost v Česku, typ poškození neznámý, ale byla to míra poškození za 15 až 3 tisíce, což není jako nic velkého. Změny dokumentů o vlastnictví související s poškozením, to je všechno v pohodě, a záznam o poškození vodou. Nebyly nalezeny žádné problémy, takže možná to povodňové auto není, ale já si myslím, že je. Záznam o rozebrání, záznam o přestavění vozu, o rekonstrukci, nic takového tady není, můžu se dát třeba zobrazit více. U toho nám to píše, že nebyly nalezeny žádné problémy. Specifikace vybavení, to je nám jasné, to je specifikace jako v techničáku, ale podle toho si to můžete ověřit, jestli to všechno sedí. A výbava toho vozidla. Podle tohohle si můžete vlastně zkontrolovat, jestli to vozidlo výbavově sedí. Podle mě, pokud by nesedělo, tak se třeba může stát, že já nevím, mohli převařit vinko a nemusí to sedět, nebo prostě nemusí to být tak, jak to v skutečnosti je. Kontrolní seznam, tam vidíte vlastně fotky, kde najdete vinko, kde si to můžete zkontrolovat. A potom jsou tady různé typy, zkontrolujte stav pneumatik, dejte pozor na poškození hlavového těsnění a tak dále. O tom vám budeme chystat zvlášť díl, kdy vám ukážem, na co si dávat pozor při koupi vozidla normálního, na co si dávat pozor při koupi japonského, německého, japonského, a nebo taky drifťáka. Všechno si to ukážem v dalších dílech. Zkontrolovat interiér, podívejte se na sklo, jestli nebylo měněné a tak dále. Říkám, tohle všechno si ukážem, ale Car Vertical vám tady dává seznam toho, co byste si měli zkontrolovat. A to je všechno. Takže myslím si, že není špatné si to auto někdy prověřit, i když třeba na nějaké se jedete podívat. Třeba zjistíte podle Car Verticalu, že to je úplná zbořka a nemá cenu tam vlastně jet. Takže za mě super. Každopádně znova připomínám, tady je e-mail, pošlete tam vinka, pošlete tam nick na Instagram a my vybereme nějaké a v příštím díle si otestujeme třeba to tvoje auto. No a teď už se pojďme podívat na další portál. Je to český portál, známý, svoji grafiku za x let nezměnil. A to jsou sportovnivozy.cz. Na sportovních vozech se dá najít sem tam nějaký zajímavý kousek a my se podíváme na Japonce a na Němce. Takže pojďme se na první Japonce, zkusíme Nissana. A našlo nám to tady pět kousku. OK, tady o tom jsem vůbec nevěděl. Takže máme tady 200 SXO, to je i na Bazoši. To má tuším One GZ v sobě, ta cena tomu samozřejmě taky odpovídá, je tam 490 tisíc korun, což není úplně málo. Okruhové vozidlo, sada disku, slick, 2JZ GTE, takže je tam vlastně 2JZ motor, aktuálně naladěný na 460 koní a 600 Nm, takže to docela pojede. Váha 1100 kg, auto jezdí bez chyby, odladěné, má rám, bezpečnostní palivovou nádrž a spoustu dalších věcí. Takže předpokládám, že to auto už není úplně na cesty, ale vypadá to, že je velmi pěkně udělané. Takže tohle 200 SXO s JZ-em je podle mě hodně libová záležitost. Potom tady máme S14, ale tohle je kouky. Prodám kouky, top stav, klimatizace, boost controller. Takže úplně klasický, jakoby takový ten základní tuning nebo základní úpravy, ale jinak je to stock, což je super u tohohle auta. Pokusíme si žádné blbosti.
jako nevím kdo. Ne, tahle vypadá moc hezky, já jsem se na ní už díval. Rozhodně milovník 14 by si přišel na své. Cena je tam 375 tisíc. Nevím, jak to vypadá zblízky, nevím, jak je na tom jakože fakt motorově a tak, ale samozřejmě ta cena, pokud je to v nádherném stavu, je naprosto adekvátní. Kolikrát se v Německu a tak pohybou kolem 500 000. Takže za mě to není úplně nic jako přestřelné. Tady máme další koukinu. Twitchky, nová spojka, výfuk, boost controller, pancéřové hadice. Zase takový ten klasický tuning, no klasické úpravy. Jinak je to stock, je to manuál, ten dřevěný interiér, ale jinak to vypadá pěkně. Sériové auto, žádný tuning, žádné lamináty a vypadá to pěkně. Takže je super, že i v Česku jsou na prodej takové auta. Potom je tady 200 SXO, nějaké červené, to jsem ani neviděl, a v tom je motor ze Skyline. Mě pobavilo první věta. Swap SR20D běží, v závorce běžel. Každý den na 0,8 baru přepínáš na 1,3, kde je změřen výkon 401 koní 532 Nm. To zní pěkně. EcoMaster, ta vypadá, že už je udělaná, ta vypadá hezky. Zvenku vypadá sériově. Je tady spousta komponentů, takže pěkný kousek. Na to, že to je v Česku, tak je to fakt super. A ta cena si myslím, že není vůbec přestřelená, bo naopak si myslím, že je docela dost rozumná. Potom tady je 200 SXO za kilo, to vypadá, že je nějaký rozdělaný projekt. Trošku mě znervozňuje, že leží v trávě. Zevnitř je ještě rozdělané, nebo je to možná nějaký drifťák. Ale zase cena je tam prostě 100 000, což je podle mě zase adekvátní. Pojďme teďka na BMW, nějaké tady jsou, ale ty ceny jsou přemrštěné. Každopádně sportovní vozy určitě znáš, takže není třeba je nějak extrémně procházet, ale kolikrát jsou tam fakt zajímavé kousky. Možná lepší než... No zase záleží, pokud chcete nějaké jakože lepší auto a dobře udělané, je podle mě lepší přímo na sportovní vozy, než to hledat na bazoši a tak. Jako poslední si dneska ukážem stránku, není to webová stránka, je to stránka na Facebooku, protože kolikrát je super sledovat i tyhle facebookové stránky, my vám v každém tomhle díle ukážeme nějakou facebookovou stránku. Dneska se zaměříme na Skylineovskou, kde je poměrně dost uživatelů, je to samozřejmě celosvětové, ale kolikrát se tam dají najít parádní kousky, nejen aut, ale i dílu. A je to podle mě nejlepší v tom, ty facebookové skupiny, že vy si vlastně najdete tu skupinu a jste přímo mezi těma lidma, můžete se tam radit, můžete tam prodávat věci, můžete tam najít zajímavé díly a v tom je to super, že tam najdete i různé diskuze a tak. Takže za mě facebookové skupiny určitě skvělá věc. Dneska se podíváme teda na R32, R33, R34, R35, Skyline a GTR Forum for Sale, Buy, Swap a Sell. Takže je to vlastně skupina zaměřená kompletně na všechno. Je tam poměrně dost členů a můžeš tady vidět, když to rolujem. Jo, jsou tady kola, nějaký boost controller grady, JDM parts, takže nějaké lamináty. Potom tady máme dokonce nějakého Skylinea. To je 32, yes, to je 32. Ty si vlastně rozklikneš a vidíš tam přímo ten inzerát, jak chceš. Projdeš si ho. Mě na tom baví to, že ty si vlastně můžeš psát s tím člověkem přímo online, takže pokud je na chatu, tak si s ním chatuješ, můžeš si s ním poslat prostě fotky. Je to takové víc propojené a víc kamarádské podle mě. 180 SXO, což tady podle mě nemá úplně co dělat, ale je tam. Motor. Tady je další nějaký Sky, tady máme zase 32 GTR, GTR 34, a to je jenom nárazník. Ne, kola, tady jsou kola. Jo, je tady toho prostě spousta, můžete si tam najít spoustu těch aut, spoustu dílů a hlavně spoustu lidí třeba, když něco nevím, tak si najdu někoho, kdo tam třeba má 34 a napíšu si s ním, poradím se s ním, on mi poradí, řekne mi co a jak a je to dobře udělané, je to prostě intuitivní a dá se tam hledat cokoliv. Tady můžete dát třeba, já nevím, dáme tam wheel a najdeme si tam kola. Přímo v té skupině, což je super. Jo, a tady vidíte zboží na prodej a našlo nám to volanty i kola. Takže vám to vlastně vyfiltruje tu danou věc, kterou vy potřebujete najít v té skupině. Hlavně tyhle facebookové skupiny je dobré sledovat každý den, protože tam přibývají nové věci, různě se tam diskutuje a tak. Takže
za mě rozhodně super, běžte na Facebook, najděte si, pokud máte, já nevím, Bavoráky, pokud máte 200 SX, pokud máte cokoliv jiného, najděte si tam tu skupinu na Facebooku, zahraniční, a dozvíte tam spoustu skvělých informací, protože víc lidí, víc rád, víc typů a můžete si napsat na chatu. Za mě jedna z nejlepších variant. Tak jo, tohle je v dnešním díle úplně všechno. Díky moc, že jste dokoukáš do konce. Určitě pro tebe připravíme další díl, kde už zkontrolujeme tvoje vinko, najdeme si tam nějaké další portály. Mám tam připravený jeden portál, který je vyložený na japonské auta a na dražby, takže se na něho podíváme. Zkusíme si nějaké další auto zkontrolovat i z naší garáže a řekneme si o dalších portálech a o dalších facebookových stránkách. Takže měj se hezky a lítej furt bokem. Zatím čau!